Stačí jen přimhouřit víčka a jsem tam. I přes lehký opar vidím to všechno docela zřetelně. Nejdřív je tu dům. Znám jej z vyprávění a z neumělých náčrtů. Leda, co s už o něm vím, jenomže co je to proti tomu vidět jej na vlastní oči. To je tedy on. Svítí průčelními zdmi a přívětivě mrká okny. Je veliký a členitý, aniž mu to ubírá na útolnosti. Okamžitě jsem do něho blázen. Nemohu se na něj vynadívat.